Pane Jonáši, před chvílí jsme slyšeli slova guvernéra České národní banky. On na tiskové konferenci říkal i, že růst ekonomiky podpoří velká spotřeba domácností a investiční aktivita firm i vlády. Tak opomeňme teď vládu, ale budou investovat firmy, když budou mít drahé půjčky? No, já bych k tomu, co říkal velice pěkně Jan Švejner, ještě dodal to, že vlastně na českém území jsou firmy velké, které mají přístup k euroúvěrům a ty budou nadále mít přístup k levným penězům. Zatímco malé podniky a středně velké podniky, které jsou zodpovědné za vytváření nejvíce pracovních míst a u kterých si slibujeme, že budou produkovat růst ekonomiky, tak ty vlastně budou tímto rozhodnutím znevýhodněni. Takže z mého pohledu, tady Česká národní banka bravurně řeší problém, který jsme vůbec nemuseli mít, kdyby jsme už byli přijali euro před deseti lety. A, a je to bohužel e, opatření, který, které bude mít přesně tak, jak říká Jan Švejnár, útlum na růst. A e, on to řekl ještě velice jemně. Ano, na úroveň HDP z roku 2019 se snad brzy dostaneme, ale je celá řada našich konkurentů, kteří už na té úrovni jsou a už ji dosahli. Takže vždy se jedná o relativní výsledek, relativní jaksi výkon ekonomiky. A v tomto období, kdy jsme měli radikální propad kvůli covidu, a většina světa zažívá poměrně rychlou. rychlou jaksi konjunkturu, tak je velice důležité co nejvíce lidí přimět k tomu, aby se adaptovali na nové prostředí, pokud ku příkladu sektor turistiky a cestovních služeb nemá takový výhled do budoucna, tak aby tito lidé aspirovali na nějaké umístění v ekonomice, s vyšší přidanou hodnotou a samozřejmě s vyšším HDP pro celou zemi. Pane Švinare, a nestane se zkrátka jenom to, že víc a víc firm nakonec tedy bude volat, volit právě ony eurové půjčky a možná to je právě špatnou zprávou i pro Česko jako takové, že se víc a víc firm bude snažit. Se Budou snažit, ale ty větší firmy, jak už řekl Kolega Jonáš, budou mít přístup a mají přístup k levným půjčkám v eurozóně. Ty naše menší podniky bohužel se tam takhle chce nedostanou. Ty si půjčí v korunách a tady ta úroková sazba půjde nahoru a půjde velice agresivně. A nemůžou nahoru. se tam dostat. Takže tam... Ano, je to, je to strašně těžké, protože ty věřitelé, finanční instituce v eurozóně si chtějí zajistit, že vlastně ty můžou ty prostředky získat zpátky a jít k českým soudům a vymáhat je. Je pro ně tak složité a nákladné, že raději ty menší půjčky nebudou poskutovat. Hmm. Pak se samozřejmě dostáváme, pane Jonáši, také k tomu, ve chvíli, kdy budou české firmy donucené promítnout ty navyšující se vstupy do svých cen, tak k jejich konkurenceschopnosti. Jako Určitě. To je absolutně to, co je na tom, na tom tak, trochu, tak tak trochu smutné. A je to... Vlastně otázka, jak si s tím celá ekonomika poradí. Já, když se dívám na ta čísla, která uvádíte jako prognózu reálného růstu, tak zaprvé s výjimkou České národní banky všechny byly dělané před dneškem. Ano. A byl bych si velice přál, aby bylo dosaženo těchto hodnot, které začínají trojkou. A dosáhneme těchto hodnot začínajících trojkou? Tak podívejte, budoucnost je nejistá a nikdo z nás neví, jak se bude vyvíjet COVID, jaké další... Mutace se objeví, a e, jestli to jsou ty jediné chaotické e, dny, které nás čekají, anebo jestli může přijít něco úplně jiného. A právě gestce tohoto rizika, ono to není jenom to, že malé podniky nemají přístup k eurouvěrům, e, ale velice často, pokud nevyvážejí do eurozóny, tak nejsou schopné spravovat to kurzové riziko protože mají příjmy v korunách a tudíž nemá velký smysl zadlužit se v eurech, pokud nejsou schopny s tímto rizikem pracovat. A to jsme viděli u firmy Bohemia Energy, která se právě dostala do podobných nůžek vlastně časové nerovnosti, kdy prodávala dlouhodobé kontrakty na energii a kupovala na spotovém trhu a nebyla schopná toto riziko rozložení v čase správně ohlídat. Pane Švejnare, tady za mnou teď vidíme prognozy na rok 2022. Ty už se zdají o něco optimističtější. Byl byste po krocích České národní banky takto optimistický pro ten rok 2022? Slyšeli jsme tady Tomáše Holuba, který říkal, to zdražování peněz na trhu nekončí, jsme připraveni navyšovat základní úrokovou sazbu dál jestliže se to stane, tak budou dále handicapovat českou ekonomiku a rozhodně bych neočekával, že ten růst bude potom rychlejší, než by byl nyní. Ta čísla samozřejmě nejsou příliš nerodatná, protože, jak řekl Ondřej Jonáš, je tady spousta dalších faktorů, ale jedno o čem jsme si jistí, že na základě zvýšení vstupů, ceny vstupů, to znamená úvěru pro podniky, podniky budou vyrábět méně a tudíž HDP poroste pomaleji, anebo bude klesat víc, než by rostlo nebo klesalo, kdyby k tomu nedošlo. Hm. Pane Jonáši, možná se tedy pojďme bavit o tom, kam by podle vás měla vystoupat ona základní úroková sazba. Tak jak jsem řekl, z mého hlediska ideální by bylo přijmout euro. A Rozumím, ale to se otázku... bavíme o něčem, co se nestane a víme to. No, tak... ano, ale v podstatě z těch důvodů, o kterých mluvil Jan Švejnar, to znamená, že je to importovaná inflace, která hlavně je tedy v cenách energií a kterou Česká národní banka nemůže ovlivnit, tak to, co bych považoval za rozumné, je, kdyby vlastně stínila tu politiku Evropské centrální banky a nesnažila se bojovat s některými strukturálními problémy, konkrétně to, o čem jste mluvila s předešlými hosty, tedy realitním trhu, tak to je vážný strukturální problém české ekonomiky. Dostupnost bytů je pro zakládající rodiny velice špatná, staví se málo, je to drahé. Ale to Česká národní banka tímto tupým instrumentem jenom úrokových sazeb nemůže sama o sobě řešit. To vyžaduje tež spolúčast vlády. Dobře, tak buďme tedy konstruktivní, pane Švejnare. Jakým způsobem tedy bojovat s tou inflací, která momentálně v tu zemsku je a bude? Eh, podívejte si, ne, nevíme přesně, co se stane, ale podívejme se, co dělají chytré... Banky, centrální banky jako Evropská centrální banka, Americká centrální banka, Britská centrální banka. Říkají, Sledujme situaci, analyzujeme ji velice pečlivě, zatím nespěchejme, neukvapujeme se se zvyšováním úrokových sazeb, tím handicapujeme, snižujeme schopnost ek naší ekonomiky, nedělejme to. A nemůže ale se budeme připraveni, z ničeho nic místo 6% budeme mít inflaci 8. To by bylo, ale dáno zase tím, že by cena ropy nebo cena zemního plynu, nebo cena surovin, cena bavlny, světová cena by se zvýšila. Ano. Proti tomu nejsme schopni se bránit. Dokonce jsme tomu víc vystaveni než ostatní, protože naše ekonomika je více otevřená než jiné. Čili v tom smyslu naše centrální banka je ještě více bezmocná v tomto než jiné centrální banky. A to je důležité si uvědomit.